další video. Dneska se tu s babuškou. No, koukni se. To chceš. A my jdeme hrát další hry. Času si nevšímejte. Dneska, když jsme včera hrali Pixel Gun, tak si zahrám Shadow Fight a za chvíli Dantemana. Babo! Za čtvereček pryč. Tohle je... Tu stalo před dvěma dny. Já tu... Prostě jak hrám. Wow, je dlouhé musí. Jo, takový headshot. Я сегодня не могу сказать.